Soutěž v akrobací kluzáků o pohár starosty města Kolína v bezmotorové akrobaci proběhla druhý srpnový víkend na letišti v Kolíně. Akce byla zároveň postupovou soutěží regionu Severovýchod. Soutěžilo se v kategoriích Sportsman, Intermediate a Advanced. Létáme tady zpravidla v těch nižších kategoriích pro juniory, pro základní piloty nebo pro piloty ne tak zkušené. Letos jsme přivítali kategorii druhou nejvyšší, a to Advanced. Pak se lítá Sportsman, to je taková běžná akrobacie, která se skládá z běžných prvků, přemet, souvrat, výkrut, zvrat. Pak je to kategorie Intermediate, to už je trošku vyšší kategorie, která se lítá v některých zemích i trošku mezinárodně. Nad tím je kategorie Advanced, to už je kategorie, kde se lítá mistrovství Evropy, mistrovství světa. A pak je kategorie Unlimited, která je pro pár těch nejlepších akrobatů, kteří lítají bez omezení, proto Unlimited prostě nejsou ničím omezení. Hodnocení soutěže probíhá tak, že jsou kvalifikovaní rozhodčí, kterých je buď 3 nebo 5, musí tam být lichý počet. Jo, ti sledují to, co tam piloti provádí na obloze, a nějakým způsobem to hodnotí 1 až 10. Každá figura má nějaký koeficient složitosti, to se mezi sebou různě násobí. Nakonec se dá umělecký dojem a potrhne se to, spočítá a každý ví, jak dopad. V kategorii Sportsman zalétl nejlépe svou sestavu Michal Vorlíček z Aeroklubu Kolín a získal tak suverénně první místo. Můj dnešní výkon, myslím si, že se mi to povedlo, koukal jsem na předběžné výsledky z prvních dvou sestav, tam jsem s náskokem 200 bodů na prvním místě, takže za mě spokojenost a uvidím, co teďka ta tajná sestava. První místo, a ten dostal svému jménu, Michal Vorlíček, to zalítal jako vorel. Celkového počtu 14 soutěžících hájilo barvy kolínského aeroklubu 5 letců, z toho 3 v kategorii Sportsman a 2 Advanced. Martin Litera a Petr Plachý, Televize Kolín.